hodně se přetřásala taková kauza vy a pan Polreich, jak jste na sebe různě jako útočili, tak jak je to teď, jaký máte vztah? Není to tak ve skutečnosti jako a la Klaus se Zemanem, že ve výsledku spolu chodíte na pivo? Já teda pana Polreicha vůbec neznám, je mi teda naprosto ukradený, protože ten samozřejmě mě jako nepomohl, jestli mě něco dobu uráží, je to jeho věc, já prostě nemám rád lidi, který si hrajou na nějaký takovýhle natentovaný, jo? Machrujou. Dobrý, machruje, on domachruje. Umí podle vás vařit? Já si myslím, že každý kuchař nějaký se umí vařit, že on se dal na tuhle cestu, ještě neznamená, že je nejlepší na světě, jako o sobě neustále hovoří, jo? To znamená prostě tady tisíc lepších kuchařů, akorát prostě nemají ten talent být v televizi, jo? Tady je evidentně vidět, že když chcete být jako známý, jako říkat všem, že žerou blafy a takový, tak za prvé musíte být totální přesvědčenec o sobě, za druhý musíte používat po každém slově minimálně dvakrát vole a za třetí vypadat jak Fantomas a hurá do televize, že jo, a vyhráváte ve spojení s panem Vaňkem, že jo, který je další majitel, že jo, ředitel institutu kuchařského vaření, jo, když loni si dodělal kuchaře teprve, takže on tady ukazuje, jaký je on kuchař. Prostě to jsou všechno lidi, kteří prostě se dali dohromady, nějakým to funguje, udělali z lidí naprostý blázny, takže my všichni jsme volové, oni jsou jediní, kteří to prostě umějí, dělají si tady s náma, co chce a naše český stádo. Ano, tak to má být, přitom prostě nikdo ani neví, jak to vypadá, co tam dělá. Teď mě se...